Slavnostní mši svatou v kostele na nebevzetí Panny Marie celebroval biskup Josef Kajnek. Mezi koncelebrujícími kněžími byl také náš host ze Zambie, pater Bernard Makadany Zulu, tehdejší národní ředitel papežských misijních děl, který na závěr mše svaté děti pozdravil a zaspíval jim píseň ve svém rodném jazyce. Následně bylo pro děti připraveno 9 stanovišť na různých místech města. Každé z nich mělo svého svědce, misionáře. Misie jsou především příkazem. Jděte do celého světa, učte všechny národy. A to je prostě podmínka, když pán Ježíš posílá učedníky do světa, tak a církev musí být misijní. Kdyby nebyla, tak za chvilku vyhyneme. A neznamená to jenom misijní v tom celosvětovém, ale v té rodině a v těch sousedských vztazích a takhle. Takže misie, to je to poslání. A pán Ježíš apoštoly tedy pozval, aby byli s ním, aby s ním prožili ty intimní krásné chvíle, ale potom řekl a jděte, aby to, co hezkýho s pánem Ježíšem prožili, aby tedy zase odnesli dál. Takže církev je misijní a je přínos misí je prostě nutná potřeba církve. Projdete po chodníku okolo kašny a vrátí se zpátky, jo? Jo. Tak nyní se nacházíme na stanovišti svatého Liguriáše. To je městský patron, patron města Polné a jeho život se počítá do těch prvních 300 let. Nic konkrétního o něm nevíme, ale zaměřili jsme se na to, jak žili první křesťané a že tam patřili i katakomby, tak proto zavazujeme dětem oči a musí tady projít kousek cesty poslepu s navigací, musí se podepsat, poznat věci a pak jsme mezi to taky zařadili poznání dobrých vlastností, kterými by se měl křesťan vyznačovat. A k misím to až takový vztah zase nemá, ale protože je to světec a patří do Polné a všichni bychom měli být misionáři, tak jsme ho sem taky zařadili. Tak uvidí, co? Dobrý. Krásně. Už víš, co to jsou jezuité. A teďkonc ten Šimon, to zase jedeme tady, jo? Už víme všechno o jezuitech. Toto je stanoviště číslo 6, kde se děti seznámí se Šimonem Borohradským, který byl rodákem zde přímo z Polné. Vstoupil do jezuitského řádu a požádal svého generálního představeného o to, aby ho vyslal na misie do Mexika. Dostal toto povolení, vyjel a v Mexiku se zasloužil o vybudování například Královského paláce, který je dnes prezidentským palácem. Reguloval toky vodních toků, aby nedocházelo k záplavám. Požádal potom, aby byl poslán na misie na Mariánské ostrovy, ale bohužel při cestě tam vypukl na lodi mor a Šimon Borohradský ve svých 47 letech zemřel na mor. Děti se tady vlastně seznámí s jeho životem. Na prvním stanovišti se dozví, jak to chodilo v jezuitské škole, naučí se pár slov latinsky, potom se dozví o jezuitském řádu, co ti jezuité vlastně dělali, jak se oblékali. Potom dostanou formulář, který vyplní za Šimona Borohradského, je to vlastně jeho žádost generálnímu představenému o vyslání na misie. Jsou tam vynechané řádky a oni mají doplnit vlastně motivaci, proč chtějí na ty misie jet. Když napíší tuto žádost, přesunou se na další stanoviště, kde je čeká plavba lodí do Mexika, prožijí si ztroskotání a na posledním stanovišti si vyzkouší stavbu věže z dřevěných kostek. Nejvyšší zatím byla 1 metr. Tady si vyzkoušíte svoji odvahu. Můžete si vylíst na stěnu horolezeckou anebo přejít provazovou láv. My se snažíme dětem přiblížit život Dona Boska. A děti tady mají možnost se seznámit nejenom s Donem Boskem, ale taky s jeho maminkou, která je učí šít knoflíky třeba, nebo si vyzkouší takovou překážkovou dráhu, která symbolicky
jakoby vyjadřuje to, jak Don Bosco se staral nejenom o děti, ale třeba taky o vězně, že se snažil o jejich převýchovu a přivést jakoby do toho normálního života z vězení zpět. A pak tady mají možnost seznámit se s takovou jeho snovou vizí, že když mu bylo 9 let, tak se mu zdál sen, kdy mu pán Ježíš právě řekl, že nejvíc toho dokáže po dobrém a tou laskavostí. Takže je tady stanoviště s tím snem, co se mu zdálo, setkávají se tam děti s panou Marií. A pak tady mají možnost taky si vyzkoušet svoji odvahu a to, jak dokážou důvěřovat druhým, hlavně Pánu Bohu. A tady máme takové speciální stanoviště, které připravili skauti. A je tady postavena umělá horolezecká stěna, takže děti prostě lezou nahoru po stěně a mají tam připravenou taky provazovou lávku. Takže takový adrenalinový trošku sport. Trošku. Už je to na střechu připravený. Tak jeden, hele, ještě něco chybí. Kdo mi pomůže se střechou? Jednu stranu holky. František Saverský byl jedním z největších vlastně misionářů východu. Připravovali jsme si Japonsko, děcka tam jedli hůlkama, si přendavali různé dobroty, pak tam malovali nějaké čínské znaky, pak tam zkoušeli si ošetřovat raněné, kdy František Saverský ošetřoval, chodil do nemocnic a ošetřoval raněné. A jako vyvrcholení toho stanoviště jsme chtěli, aby děcka dopluli k hrobu Františka Saverského do San Juan, a proto děti jezdili na draftu a tam vlastně byl jakoby přítomný s nima František, který jim o svém životě vyprávěl a tam tu jízdu zakončili. Teď to bude poprvé. Naše farnost klášterská ze Žďáru se do toho zapojila s velikou radostí. Je zde hodně dobrovolníků, kteří pomáhají. A tady ta svatá Zdislava je nám velmi blízká, protože ona je naše krajanka. No rádi, že jsme vlastně mohli tady o té svaté Zdislavě také něco říct dětem. A děje se to takovou formou hravou, kdy děti se o modlitbě něco dozvídají. Máme zde i růženec papírový, kde si snaží každý vytvořit nějakou tu přímluvu. A máme stanoviště i ke svaté Anežce. My jsou si taky hodně podobné v té štědrosti, v tom Božím milosrdenství, že obě se starali o chudé, založili kláštery. A tak vidím i na těch dospělých, kteří nás dneska navštívili, že si odnáší velikou radost, srdíčku a tak nás to těší. A to počasí k tomu také přispělo. A také chci moc poděkovat všem, kteří se pomáhali, všem těm dobrovolníkům, kteří přišli nám pomoct a kteří to tak nějak dávali se mnou dohromady. Tak vám zaplať za všechno. A co se podařilo? To nejsou jehly, to jsou jáhly. Naší takový malý úkol, který vás čeká, je to, že zde máme takových 5 textů ze života Anežky České a vy musíte 1, 2, 3, 4, 5, jo? Tohle se nepočítá, jo? To je takový úvodní, jo? Takže úplně to položná znamená, že tam to vidí všichni, tady takhle 2, 1 a 2 a vy musíte přiřadit každý obrázek k jednomu textu. Podle toho, jak spolu se musí obsahem, jo? Tak to zkuste nějak vyřešit. Tak to ne? Jo, teď z toho schodíte. Vede smilstvo. Závis vyrovnala. Lenos vede, 4. Tak tady na tom stanovišti máme 7 základních hříchů. A protože to jsou hnusné věci, tak je máme pomanovaný jako hnusníci. A děti se do nich strefovaly vší silou a ničili je. A potom jsem se vždycky vzala jednoho z nich a zeptala jsem se, co ten hřích znamená. A docela jsem dostala zajímavé odpovědi. Všichni děti věděli, co ten hřích znamená, co je třeba lakomství, pýcha, a uměli to hezky vyjádřit. A když jsem jim řekla, řekněte mi protiklad té vlastnosti, tak neuměli, jako dlouho tápali, ale potom stejně dostali sladký bombonek. Když se losovala ta stanoviště, tak na nás teda vyšly
měrozvěstové Cyrila Metoděj, což mě osobně velmi potěšilo, protože je to téma, které je velice široké a zamýšleli jsme se nad tím, jak to dětem přiblížit. Přeci jenom 1000 let je 1000 let a ono je to víc než 1000 let. Takže jsme první věc přemýšleli o té vzdělanosti těch dvou bratří, kterou přinesli sebou na Moravu. No a chtěli jsme původně rýt ty nápisy do vosku, pak jsme zjistili, že tolik vosku neseženem, tak jsme vzali nejjednodušší a prapůvodní materiál, to je hlínu. No pak jsme říkali, dalším darem bratří byl teda křest a byla modlitba. Takže křest jsme se právě rozhodli spodobnit dvěma způsoby. První, to je stavba baptistéria, stavba křticí křestní kaple s přírodní vodní nádrží, kde se křtilo ponořením, i s tím, že tam děti budou mít tu malou příležitost uplatnit tu svoji invenci při stavbě. No a potom taky samozřejmě si zahrát to svoje dětské dramatické divadélko křest dospělé osoby ponořením. Ty loutky byly velmi úspěšné a plavaly pořád, včetně kněze, protože děti tvrdili, že i ten kněz chce plavat. No ale tak samozřejmě musíme vnímat tu dětskou duši tak, jak ji Pán Bůh stvořil. A už je pokřtěný. Nejvíce mi líbily tady ty atrakce, hlavně plavení se na vodě a ta lanová dráha na tu zeď. No a na mší svaté se mi hlavně líbil ten host, jak tam přijel prostě ten z Afriky, tak se mi prostě líbila ta návštěva. Tak mně se tady asi nejvíc líbilo, jak jsme byli na divadle a jak jsme byli u hradu. Nejvíce mi tady asi líbilo, jak jsme lezili po stěně a když jsme byli na raftu a plavili se po vodě. Mně se tady líbily ty soutěže, ty byly takový hezký. A myslím, že se mi líbilo i všecko, já se mi to docela líbilo.